Takže čau lidi, vítám vás u tutoriálu na atomové dělo. Je tu se mnou kouzelník, ale ne jako tadyhle, ale já jsem totiž slavný. Au. No, takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat obsidian. Jedno odběratele mám. Kde to je? Jo. Tohle nevím, jak se tomu nadává. Už nevím. Tak, redstone. Redstone torčku a vodu. Ano, vidíte, mám technik pack. Takže uděláme. Jo. Technik pack. Technický. Tohle asi tady bylo přidaný, nebo já nevím. Takže to dáme takhle, ne. Tak, aby nám ta atomovka nebouchla a vyletěla dostatečně daleko. Tak ty dáš na to. Tak to dáme tady. A teď si najdeme atomovou bombu. No, atomová bomba docela dělá dost velký výbuch. Ukážu vám to v akci. Blbost nedělá. Hello, vesničánci. Hello. Jo, takže když takhle třeba odpalíme atomovku, tak si zapamatujte tuhle vesničku. Vidíte, epický záběr. Dobře si ji pamatujte. No, dělej. Atomová bomba musí takhle dlouho, protože alak. Ano, doufám, že jste si ji zapamatovali. Protože byla hezká. Tak. Prase. Co? Atomovou bombu umístíme takhle dáme. Takhle redstone. Z videí. Oh. A to je jedno. Teď si najdu. To není ono, tohle je TNT. Doufám. Jo, tohle je TNTčko. Máme tu, jak je tu atomovka, jsou tu dva druhy TNTček. Jedna atomovka to dělá velikánský. Normální, to snad víte, ta rychle bouchne sice. A udělá malinkou dírku. A když vezmu tohle ITNT, a když to umístím sem, tak to dělá takovýhle kruh vlastně. A dokola tady ten tok ještě, no. Takový zvláštní dělo. A tak. Tak, tohle dám sem. Jdeme si atomovku a do prdele. Já jsem byl... Dobrý, ať to nebouchne. Bude bomba. LOL. Dá si to posadíme znova. To je fail malej. Ale fucking malej. Tohle dáme sem, to bude hnedka. Už to mám nacvičený. Několikrát jsem to dělal. Hodu. TNT. Hodíme sem. Teď to TNT zapálíme, dáme sem atomovku a teď to bouchne. Teď to vyletí, teď to bouchne tady všude kolem. A já to tady pokusím zazdít. Se mi to podaří. Snad jo. Bum. No, tak vidíte, co dokáže jedna malá atomovka. Ukážeme si ty bláho, takový kroužek. Co dovedou dvě. A sem a doprostřed dáme. Takhle. Já jsem si původně postavil jadernou elektrárnu. Na technik pack to příjemně sedí. A jak to blíká. Bum. Tak vidíte, co dokáže dvě. Ještě větší.
A co teprve, když to je na normálním a je to díra jak do pítle. Takže budeme končit a čabes.